Tady jsme přímo pod Akropolí, v takových uzoulinkých uličkách, odkud je nádherný výhled na celé Atény. Tak vypadají Atény za slunečného dne. Tamhle ten kopec se jmenuje Lycabet. Έλα, πάρε και εμένα, πάρε και εμένα, πάρε και εμένα. Večerní pohled z našeho hotelu Fedra. Přímo z balkónku vidíme na Akropoli. Tady uličky platí. Ini ni mana?